Zdravím vás, vážení posluchači, a zdravím i vás, naše vážené diváky. Ty jsi Vojtěch Šoula. Ty jsi Jakub Kos. Teď jsme to otočili, to bylo poprvé, si myslím. Možná v první sérii jsme to jenom takhle otočili a taky jsme se tomu takhle divili. Je to prostě fascinující. Tohle je Voku zvoní budík. Já bych jenom měl takovou analýzu toho našeho zdravení. Hmm. My jsme takový postižení Čermákem a Staňkem. Oni si taky lpí na tom zdravení a na té identifikaci a... Je to z té doby, kdy jsme je ještě poslouchali. Kdy se to dalo poslouchat. Před těma x stovkama dílů, i když teďka oni zaznamenávají velký úspěch, i o tom se dneska můžeme bavit, ale tehdy právě jako měli velmi náročné to zdravení a hledali, co je vlastně pro ty posluchače nejlepší, že by měl se představovat ten, kdo mluví, protože já když teďka řeknu Jakub Kos a oni nás nevidí a neznají, tak teďka si můžu říct, že já jsem asi Jakub Kos. Jo, že... Hele, je to náročný a jsme tím postižení. Jsme postižení, ne tímto, a zdravíme posluchače a teď už znělka. No ještě ne. Ještě. Ty jsi rozkecal, ano, téma je. Já mám rád tyhle ty velký úvody. Já mám zase rád být jako radši stručnější a potom se rozjet a to, v debatě. Ale víš, já to mám tak jako, že nám teďka nás neolimituje budík. No právě. My jsme... Takže my se potom nevejdeme do stanoveného limitu. No to jo, ale my jsme teďka jako vláda, když nemá důvěru. My teďka můžeme nekonečně dlouho vládnout a nejsme ničem limitovaný. Teď dobře. Takže to téma pro dnešek je... Kultura. Kultura, to velké téma, ano. A to subtéma. Jak bychom to specifikovali? Ono to bude takových několik dílčích témat v kultuře a Bůh ví, co z toho vyleze, co bude vlastně v názvu videa. Takže my se budeme tady bavit o úspěchu, o kvalitě, o kvantitě. O velkém artu. O malém artu. Komerčním artu. Ano, o voku kvality, opravdu kvalitní. A prostě, to je asi, co se sem vůbec vejde. Ano, tak kultura taková jako všeobecně. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. My jsme si dnes přečetli článek Eva Budešová, Jsem z rodu silných žen. Rozhovor s tady tou, jak jsme se dozvěděli, renesanční umělkyní, protože fotí, točí, hraje, maluje, kreslí. Modelinguje. Zpívá, modelinguje. A víme ještě divný jména pro děti. Víme, je divné jméno její dítěte. A má diář. A stvořila vlastní idea. Skutečně jako renesanční osoba sice dělá sračky, ale je považována za velkou umělkyni. A to je to. Minimálně to... autorkou tohoto velkolepého článku na novinky. A teďka nás překlikni už na nějaký jako náš art. Já tam dám tady třeba tohle. Tak. Ať nemusíme tam mít celou dobu Evu Burešovou. A to už se nás dostalo do té problematiky toho všeho. Máme tady první pojem, renesanční člověk. Pro neznalé pojmu renesanční člověk je ten, co dělá takzvaně od každého trochu. Mm. A to je to, jo? Může se každý věnovat od každého trochu a nebude potom dělat sračky, když se nevěnuje pořádně jedné věci? A tak to já si nemyslím, že to tak úplně musí být stanovený. Podle mě můžeš dělat od každého trochu a něčemu se třeba věnuješ víc, že někdo, když je renesanční umělec, tak může být fotograf i filmář, to i spisovatel. My teďka odbíháme od toho nejdůležitějšího. Je věnování se několika věcem problém? Já si myslím, že ne. Za mě ne, ale podle mě, nebo já to mám tak, že podle mě Voko je taky trošku renesanční tak, společnost, když prostě... My jsme tvůrčí skupina. My jsme tvůrčí skupina, ale zároveň trochu renesanční, protože přeci jen fotografujeme, tvoříme, hrajeme a třeba, já nevím, zpíváme, ač to neumíme. Podcastujeme. Takže jakoby je těch domén víc, ale jako... Mně třeba osobně vyhovuje, když dělám taky víc věcí, že ty jedné věci se teda věnují víc než těm ostatním, to znamená, že se v ní jako realizuji, ale ty ostatní dělám tak jako vedle, ale nemyslím, že bych dělal jako blbě, nebo že bych dělal sračky. Já to neříkám, já jenom, že to je jeden z možných úhlů pohledu. Podle mě to není problém. Podle mě je prostě problém, když neumíš ani jedno, třeba. Nebo se angažuješ v takových projektech, které nejsou kvalitní, což tady Eva Budešová bohužel dělá. A teďka je otázka toho, zase další věc. Pořad Slunečná. Tak teďka... Tady je. Teďka mi to úplně vzalo... Neděli se nedělá. No, tyjo, tak Bůh ví, jestli to tam bude slyšet, ale oni už sklapli, takže... Tak začni znova, pořad Slunečná. Pořad Slunečná.
pořad, který sleduje dost lidí. Milion diváků. Dost lidí na televizi Prima, je to fakt jako úspěch. Fenomén. Fenomén. A teďka, jo? Takže teďka to sleduje milion lidí. To je desetina České republiky. Každý desátý to sleduje. To je šílené. To je šílené. A teďka. Takže teď většina lidí to sleduje, protože musíme dbát na to, že někdo nesleduje televizi vůbec, blablabla. Bla, bla, bla. Takže z toho, co se v televizi sleduje, v ten daný moment většina sleduje Slunečnou. Mm-hmm. Dělá to ze Sluneční dobrou věc? No rozhodně ne. Protože na něco se dívají lidi, neznamená, že to je dobrý, protože umění je subjektivní, takže pro mě to je strašná. A tak dobrý, konečně jsme došli k hlavní pointě našeho podcastu. Děkujeme za poslech, rozloučíme se příště. No ale to podle mě jako pointa je. Prostě umění je subjektivní a každý to vnímá jinak, takže jo. Může přijít osoba, která mi řekne, já se dívám na Slunečnou, podle mě to je výborný. A já si myslím, že to výborný není, ale jako můžeš... A to je dojít... největší průser, už na to narážíme asi ve druhém podcastu. Nám se vyplá na kamera. A to se i stává, to je prostě zrádná technika. Asi jsi nenabíjel dostatečně. Nevím, úplně bych se nad tím nepozastavoval, takže no. Pojďme se vrátit ke Slunečné. Podle mě to je prostě nekvalitní telenovelní sračka, ale jsou lidé, kteří to sledují, ale to neznamená, že to je dobré. Já jsem se setkal s pojmem něco jako pohádka pro dospělé. No. To mě vysoce jako zaujal tenhle pojem, proto jsem si analyticky projel asi 3 díly v různém časovém horizontu a vlastně teda nevím, jestli ten autor ví, co je to slovo pohádka, nebo jestli si nezaměnil slova dospělé a kukoti. Jakože jsi projel ty díly, jako jak fungují? Nebo... No, prostě jsem si pustil 3 náhodný díly no. A nic z toho mi nepřipomínalo ani pohádku, ani že by to měla vnímat dospělá osoba, nebo já vůbec jako nechápu, proč by to měla být pohádka pro dospělé, když je to úplně obyčejná, podle mě, telenovela. Jako to si myslím, že to je obyčejná telenovela, lidi se tam pořád hádají, já jsem viděl jeden díl, ten první, potom se tam hádají, stihlo ne? Zhádat asi 15 lidí, každý s každým, tak jsem se jako to skončilo a ne, změnil. V těch dalších dílech prostě pořád se hádají. Pořád se hádají. To jsou tady ty telenovelní věci, které prostě, ať se nám to nemusí ale já chci vysvětlit pojem pohádka pro dospělé. Já tě to vysvětlím. Ale to je velký mínus. Podle mě ten pojem je trochu... Jakože ten pojem má dobré směřování, bych řekl, že to je jako takové naivní třeba, ale úplně vlastně nevím, proč bych to měl popisovat jiným slovem než telenovela. Protože to prostě je telenovela. Jo, tak dobře. Já jako to má jsem... třeba 30 dílů zatím, ale prostě no, je to takhle, už telenovelně jsem... napsáno. I četl tak... jsem článek, že oni chtějí právě kvalitní záležitost, proto nechcou telenovelu a proto je Slunečná omezena počtem dílů, že... No. Ale neřekli přesně číslo, takže to může být 1500. No, ne, podle mě tam je už jako telenovelně napsáno. Ne, že by to muselo být 1500 dílů. Prostě. Je to televize Prima. Přesně, tak tady ten já ti nevysvětlím, bohužel, ale chtěl jsem navázat na to, že i to, ať se nám to nelíbí, je prostě umění. Je to umění, někomu se to líbí, někomu se to nelíbí a tak to má být. Někdy bychom měli vzít ty naše podcasty z kultury a normálně se střihat za sebe a udělat z toho přednášku o umění, protože pak by jako mně přijde, že my, ať už řešíme cokoliv, vždycky sklouzeme k tomu, že umění je subjektivní a sklouzeme k tomu, že můžeme vnímat jako všechno jako umění a jako nic umění a je to vlastně průser a vždycky skončíme s tou myšlenkou, že bychom měli mít ten institut, co rozhodne, co je umění. No každopádně, my jsme se tomuto tématu chtěli věnovat proto, že jsme přečetli článek o Evě Budešové a připadali jsme si tak jako, nebo já jsem si připadal, tak jako nedoceněně. Jo, že ona jako dělá tady to velké umění v uvozovkách, je samozřejmě, je mnohem víc vidět, než tak mi to je jasný. Já bych rozhodně paní Burešové dal plusové body za to, že vymýšlí fakt debilní jména. To jako takhle, ale vymyslel jsme hodně debilních jmen. Ale její postavy. Syn, diváci, posluchači možná neví, se jmenuje... Nathaniel Adam Salvatore Krásný. To Krásný, to bylo daný otcem. To bylo daný, jinak kdyby si našla nějakého jiného otce, tak by to byl třeba bez... Novák. No ne, já bych ještě nějaký zvláštní jméno. Ale jména umím myslet debilní, ale to není moc něco, za co bych jí jako chválil. Ne, a taky bych rozhodně řekl, že má víc diářů než my. Ano. Ale co říct, prostě je to teď osoba, která když se ten divák dívá na tu Slunečnou, taková ta pracovní třída, pustí si to večer, aby teda vypnul. To bych neřekl, pracovní třída pracuje snad, řekl bych, že tak, nevím,
Nezaměstnanost je 3%, nevím, kolik je 3% z 10,5 milionů občanů, takže pracovní třída je úplně černo. Já bych řekl, že je průměrný divák. Průměrný divák, no dobře, se na to no, dívá. Musí to být jako... průměrný divák, když to je milion lidí, tak to je průměr. Jako z čeho? No, z diváků celé České republiky. Tak to je desetina, to není jako tak no to, ale všichni nesledujou, jakoby televizi. Z televizních diváků je tam ten milion lidí je fakt jako průměr. No podle mě televizi sledují třeba 3-4 miliony diváků. Za ten večer, že se to roztříští mezi ty kanály. Takže podle mě prostě jakoby to milion diváků. Nemyslím. To nemyslím. Tak když se podíváš na ty ostatní čísla v tu stejnou dobu, tak to tak vychází. No tak jo, ale tak je, tudíž je milion průměr. Protože milion je v tu danou chvíli jako největší divácký vzorek. Jo, takhle. Aha, no matika, úplně se nevyznám v těch pojmech, ale prostě ten divák, co to sleduje, teď má Evu Burešovou za, jako tu umělkyni. Že on, když prostě, já nevím, dělá kdekoliv, třeba prostě v kanclu někde, prostě ekonomku, tak když si řekne slovo jako umělec, tak já si představím, že ona si představí jí. Že jako, když jí teda vídá, že je ta umělkyně a teď on jí čte a ona ví, že hraje. Ona nechodí do divadla, pravděpodobně ta ekonomka Zdena. Zdena 50 let. Nechodila tak, ekonomka do divadla. Mluvím o té, která nechodí. Která prostě jediný jako velký zdroj kultury je ta televize. Takže pro ní jsou umělci ty lidi, co hrajou v té televizi. A teď ona si přečte článek, že Eva Burešová ještě hraje v divadle. A ještě maluje. A ještě fotí. Takže pro ní je to jako ta umělkyně velká. A takový ti, jak my jim říkáme, velcí umělci, což někdy vnímáme i my jako pejorativně, že si z toho děláme v podstatě jako srandu, ale leckdy taky ne. Leckdy jsou to prostě lidi, kteří na tím jako fakt přemýšlí, prostě je to autorský. Tak na ty si jako nikdo nespomene. Tady těch průměrných diváků. A to je smutné. Ale asi, já to nepovažuji za smutné, to je úplně jako historicky daný. A snad až na starověký Řím nikdy nebyli umělci v popředí většiny. Nikdy. A asi to by bylo i špatně. Protože pokud seš že ty můžeš, já bych to tak jako rozdělil na dva tábory. Buď jsi umělec, co je kašpar, co se snaží právě zabavit tady lidi, aby si ten život prožili zábavně, a nebo chceš něco dát tomu světu, nějaký dílo, myšlenku, směr, názor. A to prostě na tom děláš, protože to chceš dát tomu světu. A je ti jedno, jestli teďka teda to těch 10 milionů občanů České republiky ocení nebo ne. Prostě na tom budeš konstantně dělat pro lásku k umění. A nebo budeš jako Eva Burešová teďka jako tvořit těch 30-40 let, potom si dáš důchod, umřeš a už na to nikdo si nevzpomene. Jo, takhle. Že ty jako vlastně oceňuješ, že ten člověk je v pozadí, ale dělá něco velkého. Já neříkám, že musí být v pozadí, když se dostane do popředí a bude mít, když bude mít to štěstí, že bude i tou masou bude oceněn, tak to bude jedině dobře. Ale rozhodně si myslím, že většina těch lidí, co jsou dneska v popředí, tak za 50 let už o nich nebudeme vědět. A o těch, co zemřeli, psali si do šuplíku, pak to někdo vydal zpětně. Zjistí se, že ty díla jsou neuvěřitelně literárně napřed, tak ten najednou bude mít úspěch. No, setkáváme nevím, se s tím právě... historicky jako pořád. Já se právě bojím, že když jako v té digitální stopě jako nezůstanou, že se o nich nebude psát, ale bude se psát o Evě Burešové, tak potom v roce 2150 prostě se bude vědět ale o tom, že se psalo o Evě Burešové. Příklad za všechny, Karel Hynek Mácha. Jo, já mluvím o současné době. Že když tak jako nejseš součástí nějakého mainstreamu, tak už leckdy jako tak, nezaznamená... Předám ti to do analogie, kterou ty víc jako chápeš. Podívej se na filmy na ČSFD, no, kde to hodnotí lidi z různých vrstev, kteří splnili určité podmínky pro to, aby mohli na ČSFD hodnotit. Většinou se to i tak nějak jako drží podle našich názorů, ty procenta, že to docela sedí, i trošku se v tom reflektují i názory odborníků. Většinou. Ale pak tam jsou výjimky. Kdy ten film uznáme jako velkou sračku, odborníci to shodí, ale protože je to pro masu, je to film dělaný pro masu,
tak najednou ten film je pořád jako 90%. No. I když tam to můžou shodit odborníci. Hmm. A nebo naopak, jsou tam filmy, co teda už odborníci tak shodí, že se nedostanou přes 30%, ale ta masa na to chodí do toho kina a úplně to miluje. Ale stejně si nemyslím, že by to, že to teďka sleduje masa a že se o tom píše, znamená, že se to za 100 let někdo pustí. To jako jo, právě nevím, že, no, já bych doufal, že ne. Jako ale... sice jo, žijeme teďka trochu v jiný době než Karel Hynek Mácha, ale pořád bude existovat obor historie, který se bude zabývat vším, co se stane v historii. A díky tomu budeme i teďka je to mnohem jako je kvalitněji, že oni budou mít přístup k těm historickým pramenům vždycky mnohem líp a zpětně se to vždycky bude oceňovat víc. Jako v to doufám, ale prostě trochu se bojím toho, aby jako se vlastně ale nedávalo větší prostor těm šikům. Já si jako nemyslím, že by se to za... Že umění tady je známe od počátku věku, takže za 12 000 let existence lidstva se to nikdy nezměnilo. Já myslím, že rok 2020 nebude... Nebo... Ale rok 2020 je zlomový a já se prostě trochu bojím, aby se to nezměnilo, no, ale to je jedno. Takže já si jako umění, co, protože v okolí se většinou... Takže počkej, že tvoje myšlenka je taková, že, nebo tvůj názor, že my teďka budeme oceňovat v roce 2100, budou oceňovat ty díla, ty velká díla, jako třeba 1984 a Hamlet, princ dánský, no, a Mona Lízu. A Radku Třeštíkovou. A potom teďka přeskočí jako tyhle, že všechno tohle byly umělci, co ani nemuseli mít úspěch v současnosti, ale už historicky jim teďka byl daný úspěch zpětně. A teďka teda budeme oceňovat Zdeňka trošku, protože budou vědět, že v roce 2020 byly Babopřesky oblíbený rodinný film a proto ho budou oceňovat. Já se prostě bojím, že lidi ztrácí soudnost. Že lidi prostě nepoznají, průměrný divák nepozná kvalitní umění. Nebo nemá ten stejný názor jako my. Protože ale... průměrný divák se dívá na Babopřesky a myslí, že to je dobrý. No to jo, ale tak to je přesně to, co často řešíme, že všichni vzpomínáme na zlatou éru československé kinematografie, že ten Oldanový a všechno, a takový filmy už se dneska netočí. A tehdy se taky točily sračky, ale historie z nich vytřískala jenom ty dobrý. A to se musí stát taky. No já v to doufám, je to, já tam jde o to, že jsou jako tehdy taky jako popřední. To, že ten film je nějakou dobu v popředí, neznamená, že za 100 let to nebude úplně jinak. No to díky bohu ne. Ale já se prostě bojím, že v dnešním měnícím se turbulentním světě, kde prostě vládne internet, když se dává větší prostor tady těm lidem, kteří dělají podle nás nekvalitní umění, a těm lidem, kteří podle nás kvalitní umění dělají, se prostor nedává, že to prostě může znamenat to, že nebudou historicky zaznamenáni. Ale třeba to je úplně milná teze. Ale já tak, se to jenom bojím. Já, jako, vem se třeba příběh France Kafky. Za svýho života vysoce společnosti vnímaný jako vysoce podprůměrný spisovatel, nikde ty díla neměl, nic pořádně nedokončil a kdyby neměl kámoš, co by po jeho smrti to vydal, tak by o tom nikdo ani nevěděl. A jako to je pěkný příběh. Takže že tam jde o to, že ty vždycky, když něco vytvoříš, tak to někde bude. A historici, když to za to bude stát, tak to najdou. No tak snad nás je to, je to tak. Snad nás někdo. Vem si, jak dlouho už je Havel mrtvej a teďka mu zase vyjde knížka, která je z období Charty 77, kde popisuje své pocity z toho, že teda morálně poklesnul. Tak to nevím, to jsem řekl. A takhle to historie prostě dělá. Dobře. A my jsme ale zvonili. My už jsme zvonili, takže... My jsme nebyli... Historie to tak dělá. Historie to tak dělá, to je myšlenka. A co bychom sdělili na závěr? Historie to tak dělá. Historie to tak dělá. Eva Burešová je prostě renesanční osoba, která fotí, maluje, kreslí. To jsme se dozvěděli z článku. Bohužel se nepodařilo dohledat její fotografickou ani malířskou tvorbu, která by mě zajímala. Ovšem víme, že úplně v kvalitních věcích tak nehraje, takže se nedá očekávat, že by to můžeme udělat i to, že
Ale se kdyby udělali rozhovor s 90% občanů, tak všichni něco vyfotí na mobil, tak můžou říct, že fotí a namalujou si plánek toho, jak budou renovovat chatu. Jako můžou, ale takže, takže můžeme taky pochybovat o intelektu Evy Burešové, jestli si při pojmu focení neřekla, jo, jo, fotím Nathanka na mobil, když jako foukne svíčku. Třeba jo, a třeba to považuje za umění. Já bych řekl, že možná je jenom tak tupá. Ale nevím, zmínila to tak jako v rámci toho všeho, co dělá, ale potom se nepodařilo dohledat tu tvorbu. A potom taky řekla, odpověděla na nějakou otázku jenom slovem ne. Ne, to bylo jestli něco s muži, no to je jedno. Ale prostě je Eva to Burešová nás prostě fascinovala. Ano, je to, je bude to, fascinovat asi i je to zbytek dne. Je to obří osobnost, která snad si za jí za 100 let nikdo pamatovat nebude. A tím bychom to mohli ukončit. Eva Burešová, potopili jsme ji, jak jsme mohli. Tož byl v podstatě plán dnešního dílu o kultuře. A tím bych se rozloučil. Takže řekni svoji větu a můžeme rozloučíme se příště. Audio posluchače. Voku zvoní budík. Politika. Gender. Kultura. Bizár. Voku zvoní budík. Vážení diváci, vítejte zpět. Jsme v mozkové bouři, mám ti dát první slovo? Já myslím, že jsem dlouho neříkal já tak první slovo, řekni. Ale vy možná víte, že přece minule si dával první slovo ty. My to natáčíme na přeskáčku, dámy a pánové. Ono je to těžké a tím bych to uzavřel, takže, je to těžké. Takže dejme. Že první věc, začnu tak jako zlehka, tlustá umělkyně. Tlustá umělkyně je, tak Voko říká jedné osobě. Ano, teď jsem to chtěl uvést. Která prostě maluje, je to renesanční člověk. A je to jeden z těch umělců, kterým my říkáme velcí umělci, ale s těmi úvozovkami. Protože přeci jen, že někdo jako něco namaluje, pár šmouch ona, na papíře, já úplně nevím, co tím chce právě, tlustá umělkyně sdělit. Už jsme tady řešili moderní umění. Tohle by teda nebylo úplně moderní, to není, no, ale právě. Je to právě vysoce abstraktní malba, věnujeme se abstrakci. Ale bohužel já jsem zatím nepochopil, co tím chce sdělit, tak z toho důvodu se mi to nějak pozdává. No většinou mě to vysvětlí ten název toho obrazu. Já jsem názvy asi nepostavil. A potom ta cenovka třeba 4000 korun. Takže ano, tlusté umělkyně nechápu bohužel její tvorbu. Mě vlastně fascinuje, protože to je přesně jeden z těch lidí, co by se mohli označit za srdcaře, to děje pro ten svět umění, ale vlastně nevím, co jinýho dělá. Nevím, vůbec. Její zaměstnání, se bavili profesí. Té osobě třeba 45-50 let, tak, tak. Ale s čím se živí, jak platí nájem, netuším. Jednou byla ve finanční krizi a následně se žádala na Facebooku o peníze svých kamarádů a následně se objevila na představení Voka se zakoupeným kapučínem z kavárny za 50 korun. Takže lístek stál 150. Ona utratila 200 korun ve své největší finanční krizi v životě, se kterou se ještě podělila na Facebooku. Během jednoho večera. Takže já ji nedůvěřuji. Já vůbec nedůvěřuji. A já pro tebe mám Richard Krajčo. Co tě napadne? Masy. To je takový masař, no. A zároveň Andrejův, teď už ne. Teď ale už ne, ale já bych pracovník. Ho přirovnal jako k kinematografům, co pracovali pro Adolfa Hitlera. Snaží se polečtit něco, co fakt lidský není. Ale stejně jako u Adolfa Hitlera ho chápu, protože je příjemný být u toho vítěze. Vždycky je příjemný být u toho vítěze, protože když zase půjdu k Hitlerovi, když bych věděl, že jsem filmař, jsem průměrný filmař, nějaký ten úspěch samozřejmě mám, že jo, ale nejsem jednička. Ale vědět, že on nechá splinovat celou mojí konkurenci, je fakt dobrý. Být jediný filmař pro celou říši, to je krásný. To já bych zase nestíhal všechno, to bys nemohl být sám. No právě, tak ty lidi by nekoukali na filmy. Jak by nekoukali, koukali by jenom na moje filmy. Jo. A u toho Krajčo to samý. Andrej mohl zakleknout na všechny, jo. Mandra, že ty skončili sami, ale prostě na všechny mohl zakleknout, na koho by nezaklekl on, zaklekla by Schillerka, na koho by nemohla Schillerka, zakročil by Zaorálek. Šlo by to krásně. Pak byla asi nějaká krizička v ráji a nevyšlo to. Mně celkově přišlo vtipný spojení Richarda Krajča a Karla Gotta.
To bylo, to bylo asi vtipnější než spojení Krajča a Babiše. Bylo to zábavné. Doteď jako nechápu. Jak se to podařilo? Jak a proč? Ale dobře. To asi už není. To se nezjistíme, Karel už nám to neřekne a Richard si stejně vymyslí něco svýho. Ano. Tak dej mi další. Jo, vlastně teďka já. To je zase takový jako pojem a. Tak to nějak obkecní, no. Zase jako, abych na to šel tím správným. Ježišmarja, to je blbý. Institut krásného umění, no. Tvůj pohled po nějaké době. Jako, ty navazuješ na tu naši myšlenku, ano. Že Voko chtělo být tou institucí, která... Ne, Voko, že by rozhodoval, ale že by měla vzniknout nějaká taková... Vzniknout instituce, třeba já nevím, jako Česká filmová akademie, která prostě ohodnotí, že tenhle ano. Film za tenhle rok jako ano. Nejlepší. Tady ty bys si představoval něco, aby Voko řeklo, tady ta fotografie... Ano, ale my jsme už tohle myšlenku prezentovali spíš jako... Ty jsi k ní byl značně skeptický. Já si pořád myslím, že jsem ale skeptický. Právě po těch dnešních, jako, kde jsme vysoce útočili na Evu Burešovou a tady nepřijde, ano, že... Ale pořád vlastně jsem zmiňoval stále dokola, že to je subjektivní, takže když to prostě pro někoho je umění, tak jako ať si to myslí, no. Já si to nemyslím, takže kdyby to měl být jako instituce naše, která jako nám dvěma zhodnotí, co je kvalitní a co ne, tak jako asi jo, ale podle mě by to muselo být jako strašnou, podle mě to je třeba ČSFD, to jsi to vlastně navazoval, tam je jako velká skupina lidí napříč těma různýma povoláníma, vzdělanosti a tak dál, a ta prostě ohodnotí tady ta třeba nevím 10 000 hlasy prostě, že tady ten film si myslí, že má 45%. Ale já s tím třeba nesouhlasím, protože pro mě to je 90%. Takže já bych se vlastně nikdy nebyl schopen plně stotožnit s tím názorem té většiny. To nikdo neříkal. No a tak proto vlastně bych stejně pořád měl svůj názor na to. Takže vlastně nevím, jestli by to bylo jako potřeba, no. Pořád jako ten názor si pořád držím, ale třeba se to změní někdy, až Voko si ho založí. A bude si sám sobě říkat, co je kvalitní. No a já pro tebe mám, a teď jo, brutalistní architektura. To je zásah, jako brutální, úplně brutalistní. To je věc. Pan Gebrián k tomu má takový hezký názor, že na tom jako není průser to, jak to je velký zásah do něčeho a tak. Jo, jasně, třeba v hlavě je to priorek, který je fakt brutálně zasazený do toho náměstí a neladí tam. Hmm. Když teda jsou názory, že tam prej ladí, no, ale to už pomenu. Já bych radši špalíček, ano, ale co ano. Si budem. Že kdyby prior stál na kraji města nebo na sídlišti, tak vlastně by to vytvořilo hezký obraz, jo, doby. Ano, určitě. A bylo to příjemné. Třeba tam si DKOčko. To tam sedlo jak, jo, tam prdel na hrnec. Ale prostě neby bylo DKOčko na náměstí, by to taky asi vadí. Takže přesně to je ten průser, že zasazení do krajiny je průser. Když se teda podaří zasadit někam, kde to sedí, tak je druhý průser to, že jak to máme spojený s tím komunismem a tím, tak ty budovy nemáme logicky hnedka, no nemáme je v lásce. Takže se o ně nestaráme s láskou a proto de facto ještě vypadají hůř, než by mohly vypadat. Spousta těch budov má krásný materiály, jako je mramor. Kdo dneska staví z mramoru, no to už nikdo nemá koule. Ale kdyby ty budovy byly udržovány, to jsou krásný, pompézní budovy. Bohužel priorek není krásná, pompézní. Ale on viděl jsi ty krásný přestavby v ostatních priorů. Jo, jako tady zásadní chyba na tom majiteli, že nechce investovat. No počkej, do všech priorů investoval. No právě do tady toho, no. Takže to, ale pořád si myslím, že i kdyby byl krásný zrekonstruovaný, tak on tam nesedí, on tam nesedí. Na náměstí, ale, do historického náměstí. Ale kdyby byl právě, umím si představit krásně, jo, na sídlišti, na Březinkách, na Horním Kosově, na Slunci, tam by přesně jako sedlo a bylo by to fakt jako dobrý. Byl by tam krásná jako... Prostě soudrozy to blbě zasadili. No. Takže to, a já myslím, že jsem ti už dvě slova dal,
budu to tady směrně. Ano, ty ano, taky, dvě svá byly. Takže my můžeme skončit. Debata nic víc k tomu nemáme. Myslím si, že... Já si teda stojím za tím, že bychom fakt ty podcasty potom měli střihnout dohromady. Možná i občas nějakou politiku do toho. A pak to prodávat za 15 jako přednášku o kultuře. Dobře, tak to až budeme bez peněz a budeme potřebovat byt na Umělecké 7 v Praze. Budeme ve finanční krizi. Což je ulice Umělecká, je vysněná ulice, kde chce v oko jednou bydlet. Tak kdo by nechtěl bydlet na Umělecký? Bohužel ty nájmy budou asi vysoké a v oko bude muset je zaplatit. Můžeme takže doufat ve velkou finanční krizi. Ta by byla pěkná, no. Tak příští rok by se hodila. Tak, ale už to okecáváme zase příšerně. Řekli jsme asi všechno. Já už nic říct nechci. Ano, to je krásný. A my už, nám nezbývá nic jiného, než se rozloučit příště.